життя, дай то буде такої сестрі в Богу, то сам нашел таким. Hnedka první tady v menu. Nevím, jestli to jde vidět na záznamu, ale kurzor myši z hry problikává s kurzorem myši z plochy. A druhá věc, která určitě bude vidět, je, že když člověk zmáčne levé tlačítko na myši a poté posouvá s kurzorem, tak kurzor prostě až nemize, ta blikáta chovat se divně. Konkrétně mám tak 1500 dolarů a nyní si tady vyhážu nějaké ty plechovky. A když je pozbírám a všechno, tak mi nebudu žádné peníze, což mi bylo trošku zvláštní. Takže teda poradil po mě, teď se o tom na tu plechovky zadrhnu. Což je takové trošku podivné. Mimochodem, tohle je naprosto geniální věc. Skvělý. A ten problém s těma plechovkama je, že poté, když jdu sem za tím lékárníkem, nebo kde to je, chci s ním obchodovat, tak můžu prodat ty plechovky za 15 dolarů, takže bych pravděpodobně čekal, že při nákupu těch plechovek z automatu mě to bude stát stejně jako tady z toho obchodu minimálně aspoň 30. Což nestálo, ale hlavně takhle člověk může prodat plechovky obchodníkovi a vydělat vlastně peníze, tak trošku nesmyslně. A poté tady dole je nějaká položka, která je zabukovaná, trošku nevím, co tam vůbec se píše. A když kliknu na tu kolu, tak se to spraví. Ale při prodeji mám teďka 6 plechovek, takže 6x 15 mi 90. A dostanu 90. A když jsem tady v této místnosti, tak mám 60 frameů za vteřinu. A přidlužování funguje v pohodě, všechno jak má jít. A když vyjdu ven, tak najednou mi to klesne na 10 frameů za vteřinu. A ta hra se doopravdy citelně seká, což mi připadá trošku zvláštní, protože na první pohled nevypadá zase tak náročně. A další věc, když už jsem u toho, tak skoky, když takhle skáče, není slyšet žádný zvuk při dopadu, což trošku ruší takovou kontinuitu. A za druhé, i samotná ta animace je taková trošku divná, že neřekl bych, že takhle člověk skáče. Jestli to je nějaký autorský záměr, tak v pohodě. Pokud má takhle to napodobovat taky arkadový styl, ale vypadá to trošku zvláštně. Čekal bych, že při dopadu se chvíčku zastaví a člověk bude muset znovu zmáčknout minimálně rezervník, aby vyskočila postava, že by to vypadalo nějak asi takhle teda. Což mi připadá takové trošku realističtější. A také na některých površích není tolik slyšet hlas kroků nebo zvuk kroků, což je možná také neschvál, ale ne tak to poznamenalo. Například na této desce to slyšet opravdu málo. Na této kovové intervenci. Jenomká poznámka, zvláště, že původně jsem si myslel, že se ta hra seká z toho důvodu, že je na místě hodně postav a velký prostranství. Jenže tady v tom místě, kde jsou dokonce různé světelné efekty kouká a velké množství postav a všeho možného, se ta hra vůbec neseká. Takhle bych to očekával, že by to mělo být celou dobu, jenže není. Tak. Také jenom rychlá poznámka, že při dopadu z velkých výšek také není slyšet zvuk nějakého dopadu, což trošku také ruší plynulost, kterou by se říct, nebo realističnost. Přitom grafický efekt jsem narazil na zvláštní věc. Tady u toho keep out dostávám nějak nelogické zranění za 200 bodů. Jo, aha, jsou mi ne, už to vidím. Tak dobrý. Možná, že by to chtělo trošku zvýraznit, protože chvilku se bude opravdu zmatený, co se to vlastně dělá, jen poznámka k tomu, že lockpick se mi zdá, že nefunguje, jak má. Nebo se si vyše, abych držel Ečko, když to podržím, nic se neděje. A to je přesto, že jsem si koupil lockpick set. Tak, nevím, jestli je to
už zprovozněné v této verzi, jestli ne, tak ne. A dále NetKit, nevím, jestli už je v této verzi možné používat itemy, každopádně teďka, ať si to dělám, co si to dělám, tak se nic neděje. Nyní jsem narazil na další takový zvláštní bug, člověk normálně po těch schodech, nebo to říct, prostě po tady tam vyběhne nahoru. A když v průběhu toho běhu člověk zmáčkne klávesu S, prostě jenom dolů, když se šplhává, tak takhle proskočí těma mřížema. A najednou se mu stane nabídka, aby lockpicknul tyto dveře, které se mi ale zdají docela otevřené. Což mi připadá divný, ne? A po návratu zpátky člověk nějakým způsobem proplouvá skrz mříže. Tady další bug, když člověk chce vyběhnout tyto schody nahoru, tak teď to zrovna fungovalo správně, ale když jde rychle, tak ho to schodí dolů, protože pokud běží rychle, tak to schodí, když jde pomalu, tak se tam dostane. A to stejný se děje i tady na druhých schodech. Člověk fakt málo kdy setkává, přitom ve skutečnosti to je všude a fakt zajímavý se s tím setkat. Dalo by se říct, že to zvláštní je to hru, že se člověk pak nemění, takže skvělý. Tady mám jenom poznámku k artworku. Celkově v celé hře naprosto úžasný grafický pojetí. A právě proto se mi zdá, že tady v tom kebabovém obchodě je nabídka, dalo by se říci, obyčejná fotka. Nebo fotka jídla, jak je to teda normální v zkušenosti. Jenže se to jaksi nehodí do celkového stylového pojetí, řekl bych. Protože... jak to říct, je to moc ostrý a to... ty obrázky jsou moc ostré na to, že všechno ostatní je vlastně provedené takovém, dalo by se říct, komiksovém stylu, možná bych to řekl, nebo jak. Že tady to je vlastně fotka, to opravdu je vyfocená. Takže třeba kdyby se to přemalovalo do nějakého komiksového pojetí, tak by to asi vypadalo líp. Zde je jen takový problém, že při vybíhání této rampy vlastně poté poskočí tyhle úroveň obrazovky dosti neplynulé, přitom při sesouvání dolů se sesouvá plynulé, ale nahoru jde dosti neplynulé. Zde ještě poznámka, nevím, jestli to je na schvál nebo to hubuk, ale prostě když člověk takhle běží po rampě a máš na klávesu dolů jako S, tak vlastně propadne skrz. Nevím, jestli to aby takhle, že prostě se skočí a což by dávalo smysl, ale to by pak možná chtělo nějakou speciální animaci pro obskočení toho plotu. Teď to prostě vypadá, jakoby propadla hrníka skrz. Jak zde na této střeše se vlastně se skočit dolů S-kem nedá, takže předpokládám, že nejspíš touto zábradlí mám doopravdy mít možnost se skočit dolů. Jenže tomu chybí ta animace, takže pak je člověk takový trochu zmatený. Jinak líbí se mi hodně zajímavý artworkové zpracování policistů, které vypadá fakt docela dobře. Jen takový nápad, možná by stalo za to jim dát do výbavy třeba teleskopický obušek, což si představuju, že by mohlo být bylo zase docela rozšířené. Zde jenom poznámka, teď jsem zakončoval quest s tím homelessákem a když jsem přidal ty pilulky, tak
strašně rychle problikla obrazovka jeho odpovědi, takže jsem se ani nestihl přečíst vlastně, co mi odpověděl na to, že jsem dal ty prášky. No. Jenom ještě poznámka k těm policistům. Jaký drobný byste tam neměla? Takže už to má nějaký dubbing v sobě za to, zaimplodovaný. Tady jsem teďka sešel nějakou poznámku, jestli bych neměl drobný. Fakt dobrý. No tak jenom k těm policistům, možná jestli bude někdy možnost s nimi bojovat, bylo by zajímavý třeba dát do výbavy pepřák jako zbraně, kterou by proti vám mohli použít, protože to je taková věc, kterou člověk taky ve hrách málo kdy vidí, no, spíš téměř vůbec a v budoucnosti to jistě bude a lidi by to mohlo zajímat. A pak ještě při konverzi s tím chlápkem, když se člověk dostane sem, tak tady jsou z nějaký důvodů, kdy zesvětlený ty dvě možnosti, jako kdybych mě ukázal kurzorem, což je taky trošku divný, nevím proč, a poté, když člověk schodí ten dialog a otevře ho znovu, tak je taky trošku zvláštní, že vlastně ten Sam Nicholson se zase opakuje úplně to stejné. Tak, možná abych řekl nějakou takovou větu, jestli už jsem si to rozmyslel nebo tak něco. Spíš než aby to opakoval a někam na nějakém notýsku jenom napsat, co mám vlastně potom dělat, místo aby opakoval všechno, to je odznova. Chápu, že by pak člověk zapomněl vlastně, co mi ten chlap říkal předtím, tak by to mohlo být problém, právě proto říkám, že na nějakého notýsku můžu zapsat, co mi vlastně ten Nicholson říkal. Ještě těm skokům, díky tomu vlastně nepřerušovanému skákání čeká trošku jiný místí, aby lokace probíhala nějak takhle. A to fakt trošku kazí dojem ze hry. A jestli někdo bude třeba hrát nějaký gameplay, tak to bude vypadat fakt zvláště trošku. Jinak jenom ještě ke zvukovému zpracování, vím, že to je alfa, takže to nejspíš poté potom bude hře zaimplementováno. Kdyby člověk očekával nějaký ruch ulice, když tady slyší kroky hlavní postavy, tak by očekával, že tady slyší nějaký šramot hlasů a nevím, psů třeba, co tady vidím, a prožijících aut. Tak jenom k tomu, že to je pak určitě zlepšil dojem ze hry. Jenom poznámka k augmentaci nohou, když člověk vlastně vyskočí, tak určitě tady chybí zvuk. Zvukový efekt toho skoku a také tady člověk to trošku konečku prolítává tady tím to říct obloukem a ještě ta poznámka k této načítací obrazovce určitě by stalo za to místo toho loading tam dát jeden z těch fakt skvělých artworků, který byly na Kickstarteru například. Protože prostě jenom aby se hráč nehodil, když bude čekat, než se ho načte. Tady je takový bůh, že když vystrašíte toho hluba tady, on poté zaletí sem, tady se zasekne a děje se tohle. Jinak poté, co člověk dokončí quest s tím tím chlápkem, tak se tady na něm pořád ještě objevuje ten vykřičníček, ale když na něj člověk zkouší promluvit, tak se nic neděje, jenom tady problikne interface. Tak to taky asi není úplně tak míněné. Začno! Přispějte trošku! Jenom tady k těm rozhovorům těch postav je to fakt skvělý, jen mě zajímalo, jestli bude jestli i tady ty jejich rozhovory budou portnuty potom do anglické verze, aby i místně si mohli trošku užít hlubokomyslné rozjímání mezáků. Tak, tady je ta oblast taká zamožená tím plynem a jsme tvi, tak nic. Já jsem se řekl na druhou stranu, zase se nepodívám. No, tak to bude zatím asi dnešek všechno. Takový celkový shrnutí, jak to na mě působí. Teď jsem to prakticky hrál poprvé, když vynechám si prvních 3 minuty, když jsem si to stáhnul večer.
Jo, když to vyšlo. Graficky úžasně zpracovaný. Hudebně taky skvělý. Questy vypadají zajímavě a je tam spousta různých detailů, které může zaujmout a dělat to tu lepší. A když se vychytají všechny ty různý menší bugy a problémy, tak bych řekl, že to bude fakt stát za to. Takže řekl bych, že spokojenost. Jen ještě poznámka k té hudbě. Na začátku toho jmenu, jak myslím, že někde na fóru, někomu to připomíná začátek hudby z Deus Ex, což je pravda. Fakt to tak trošku připomíná, takže to by se možná asi mělo trošku změnit. A teď jsem zrovna doposlouchal i konec vlastně tady toho tracku a na konci byl docela uříznutej, což taky není úplně nejlepší. Ale vzhledem k tomu, že to je nějaká pre-alpha verze, tak je to dost dobrý zatím teda. No, tak to je všechno. A až tam najdu nějaký další bugy, jestli nějaký najdu, tak si udělám další nějaký video. Tak díky za sledování a hodně štěstí při práci.